Tak mě by zajímalo, byla nějaká speciální taktika, příprava vyloženě na Třinec, nebo jedete to své už delší dobu a prostě tohle bylo vyústění? Já myslím, že to je vidět, že jedeme to svoje celou dobu a dneska jsme to jenom poctivě plnili. Viděli jsme, že na nás skočí od začátku, takže jsme se snažili to odrazit a mít ty breaky a si myslím, že se nám to dařilo. Ta rychlá branka a potom ta druhá, bylo to to, co rozhodlo, že jste to potom už si pohlídali, i když ten Třinec je zkušený tým? Třinec je hodně zkušený, ale věděli jsme, že když budeme, jak jsem říkal na začátku, plnit to, co máme nastavený, prostě hlídat si ten zadek a ujíždět přesně na ten 2-0 gól, tak že se nám to povede a že to dovedeme do zdárného konce. Když už jste vedli 3-0 a poté ve třetí třetině tam jste vyslali dvě střely, i to je v popisu práce, že už máte potom jakoby si to spíš hlídat vzadu. Tak bylo to 3-0 a všichni jsme tady proto, aby jsme vyhráli, takže jsme dělali pro to maximum, takže se nám nepovedlo víc střel, to už prostě se výsledek neptá. Tak pojďte, hoši. Prošla ta střela vlastně, to byla čistá rána, ale chtěl bych štrejknout. Podle toho, co jsem slyšel, tak by měla být čistá a prostě byl takový padající list, no. Napadl přesně kam měl, no. Věřil jsi to tomu projektilu, když jsi to vypouštěl? Tak věřím každému puku, který trefil na bránu, samozřejmě jsem byl trošku překvapený, že to dopadlo, protože mi tam přijel hráč, neviděl jsem to, ani jsem neměl takový emoce z toho gólu, ale teď jsem si to užil v kabině s klukama a to mi stačí. To je hrvý ligový gól v podstatě, vlastně, takže ty emoce jsou o to speciálnější nebo Jo, je to skvělý, jako jsem nadšený, prostě vyhrálo se ten fík. Fík je super, takže jsem šťastný. Jste hrdí na to, že jste nechali Třinec vlastně hrát? Že? Kombinace. Jo, tak známe se, víme, co hrají, takže dneska to, co jsme si nastavili, fungovalo, takže to skvělý. Když se v průběhu sezóny zlepšujete, i v tom teda v těch vzájemných zápasech se zlepšujete, tak je to odraz toho, jak to bude nahoru. Určitě, tak ty vítězství, ty body přicházejí a každý si víc věří a myslím, že to je vidět na tom lidi. A ten devátý zápas, co jste bodovali v řadě, o čem to svědčí nebo co to naznačuje? Tak naznačuje prostě. Daří se nám, jedeme na nějaký vlně, jsme rádi, jako nikdo nějak nevystupuje, prostě jedeme to svoje, co máme hrát. Nehrajeme si na nic víc, prostě víme, co máme hrát, hrajeme to a to nám nese ovoce. Není to tak dávno, co jste byli 13, teď jste pátí, tak jak si tohle užíváte? Je to skvělý, no, jako ne, že bychom v kabině se o tom bavili denně, jako samozřejmě jsme rádi, že jsme v té tabulce nahoře, ale jdeme prostě zápas od zápasu a tou hrou, která je vidět. A nese to ovoce, takže prostě s tím pokračujeme a doufám, že nám to bude níst ty body dál. V posledních letech je Třinec vlastně suverénem extraligy, všichni to říkají o Třinci. Vy jste možná v roli outsiderů v těch zájemných zápasech, tak je ta radost o to větší, že se vám podaří takový zápas vyhrát, že ty porážky se třeba přijímají líp, teda už, nebo líp, ale jasně, je to derby a vždycky ho chcem vyhrát, takže prostě jako není to tak, že bychom prohráli a řekli si, asi Třinec je silný, tak jsme prohráli, to vůbec ne, jako byli bychom naštvaní, takže chcem vyhrát pokaždé. Třeba byste už ve 13. minutě tu střelku, tohle konkrétu zlomil, no tak jako není to tak trošku problém, nebo... Tak byla to trošku škoda, ale nejsem úplně pověrčivý tady v tom, snažím se nemít tady ty bloky, jako tu hokejku, tu pásku a tak dál, takže jsem to tak nebral, dal jsem druhou a s tom jsem pádil dál. Liberci jste vedli taky 2-0, byly tam nějaké pokyny, nebo dávali jste si bacha na to, aby vám to neuteklo, tak jak byl zápas? O tom minulém zápase jsme se nebavili, prostě bavili jsme se jenom o tom přítomném zápase, nesnažíme se jakoby něco si ukázat z toho minulého zápasu tady při tomhle, takže to tam nepadlo určitě. Myslím jako poučení, jestli jste měli hlavák třeba jako bacha na to, na konci třeba. To, když jsme měli hlavák, tak to by byl právě ten problém, takže to tam nemáme. Ani potom rolu na 1-3, když Třinec přidal, měl tam 6-4 presilouku. Měli tlak, takže dali gól, to se stalo, ale vedli jsme 3-1 a pořád jsme viděli, že máme ty dva góly a že to dotáhneme. Slovní v Šumperku, teďka hrajete přesilovky v podstatě jeden týmu, tak to osobně vnímáte ten posun kariéry. Je to skvělý, já si to užívám, takže to je super, no, jako tak z toho Šumperku jsem, že jo, teď tady stojím s váma všema, x lidí kolem mě s mikrofonem, takže já si to užívám maximálně. Druhý hodina z první ligy, ale Česka vás drží zápas od zápasu, dneska zase skvělý výkon, tak můžete se na něho spolehnout 100%. Jo, ale že skvělý, výborný golman drží nás, takže je výborný. Protože není to tak dávno, co se mohlo tady v Třinci třeba hrát, jo? Co jste tady kolik, přípravu letní, nějaká vzpomínka na to ještě? Tak to už je historie, to je 8 let, takže během toho jsem prošel jich staveb, takže to už je za mnou tady tohle.